já to asi stejně nevydám jako nikam, já to prostě dělám jenom pro sebe. Obama je hustej. Počkej. Ty vole. Nevím, kam jdeme, nevím, co se děje, ale... Malý sál. Na druhém ročníku na Nočka Festu. Co to je? Všichni se usaďte, prosím, vizory, jo? Se spustí všechny díly na nožky a ponožka, akorát ostříhaný ve začátky a konci, plus pár bonusových obsahů. Asi to nebude, asi jsem zmrt, nebo jsem po tobě zaspíšu sen skrt, je ve mně rebel, vře ve mně krev. Jak jste, škola, when? Ahoj, já jsem Jirka. Préza mi zaslal básničku s názvem Prosím pomoc, chci peníze. Jakožto kata si nepamatuju data. Sluší ti to, když na sobě krev máš, líbí se mi to, když nedýcháš. Studený ruce a tvá bledá tvář, přičem six, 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 už se nehýbáš. Je to v podstatě, je to nekrofilní song. Nesnáším být dospělý. Nesnáším všechno. Jdeme hledat na nožku! Tak bereš ty pozera. Emil! A ti říkám! Stefan? Jakoby svážu tě ve sklepě. No, jestli budeš podovat. Proč jsme tady? Já to nechám. Protože hledáme na nožku, sakra! Double block. Double power block, jo! Double power block, zrovna. Ne. Člověk, co vyhrává lístek na Creepy Code, je... To nepřečtu. Celý. Něco. Oh, můj bože. Já ne. Cancel challenge. Jsem velmi překvapen. A teď mi to spadlo. Jsme tady 5 minut a už dělají bordel. Ne. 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 Oh. Jak se kouká do té kamery. Je 15.7. sobota. Je tak vysoký. Je asi 50 stupňů a tenhle Demet naplánoval sraz. Ale jako je to tady hezky ve stínu aspoň. Jo, ne? Dobrý. Za kamerou je úžasná kanál Marky. Ano. Jdem pan do dětce. Veverka. Jo. Já? Jo. Tak jo. Markéta, Marie.
Čekal jsem, že schladí mě, ale ono to najednou na mě všechno steklo. Děkuju ti. Namázáš? Kaši. Já tu mám cosplay! Už nejsou nahý ženy. Tak chceš další nahou ženu? Já chci vidět nahý ženu. Můžeš mojí galerii třeba. Tady je stage, jak na Nanoška Festu. Škoda, že tu není Strobex. Škoda. A Marek Breberka. Ten tu taky není. Oba zesnuli. To jsi Zory. Můj Zory. Zory. Můj Zory. Vizory. A tvoje obzory. Hej, mě by zajímalo Vizory, proč se tenkrát nepřijel, když jsme natáčeli to video pro Creepycon 2019. Ano, to je pravda, tam ty jsi nebyl. Protože jsem nevěděl, že je úterý. Jo, to je pravda. Tohle byl vlog z Nanoška Festu. První YouTube akce, kterou jsem po 5 letech navštívila. Původně jsem tam šla spíše z recese, protože kdo by nechtěl vidět sklepové podnoží na velkém plátně. Ale to jsem ještě netušila, že se na té akci budu cítit tak skvěle, že mě všichni vezmou mezi sebe a uvědomila jsem si tam, že mi to natáčení strašně chybělo. Takhle na závěr chci ještě říct, že budu na Creepyconu, budu tam všechny 3 dny a strašně se těším. Takže přijeďte a můžeme se tam vidět. Mějte se krásně a zatím čau!